cesty. Papež Pius IX. Uděluje odpusky každodenní. A to je ten obraz vepředu, že? Prosím? To je ten vepředu, ten na tom oltáři. Ne tento. Santa Maria di Minerva. Hrobka svatý Kateřiny Siensky. Statky svatýho Pavla.
baptisterium. Svatý Pavel za hradbami. Ale Skandinávek tak zní jako skandinávský. Konstantinův oblouk. Kolosium. Náhrobek je vnitru jeho, Michelangelo.